Takže čauky lidi, vítám vás u nového videa do nutkové otázky 5. Konečně jsem se dostala k dalším otázkám. Dneska pro vás mám jednu výzvu a 18 otázek. Nevím, co mám dělat dřív, jestli to otázky nebo výzvu. Ale myslím, že otázky, ať to mám rychle za sebou. Takže máš v pokojíku uklizeno, no já jako... Mám tady tak nějak vždycky poklizeno, ale mamka vždycky ráno přijde do pokoje a řekne uklid si tady, takže asi tak. Láska, štěstí, peníze, co si vybereš, tak určitě bych si brala lásku, protože vlastně láska vám dá štěstí, ale peníze vám nedají ani jedna z toho, takže asi tak. Kolik času trávíš na mobilu? Skoro furt, pořád ho držím v ruce, ještě jsem ho nepustila z ruky, takže... Máš Skipe? Jo, dám ho do popisku videa. Máš Facebook? Jo, mám. Pokud na to ještě někdo nepřišel, dám ho do popisku videa. Jaký máš telefon? Lenovo A536, tuším, myslím, že jo. A jak ho máš dlouho? Já nevím, já to nepočítám, ale určitě je to nějaký ten měsíc bude. Tvé oblíbené roční období? Je to určitě léto. Nejoblíbenější barva? Černobílá. Kolik hodin denně posloucháš hudbu? No vždycky, když jsem třeba, já nevím, někde sama nebo něco, tak vlastně poslouchám písničky a prostě zpívám si, takže asi tak. Co děláš, když jsi sama v pokoji? Zpívám si, nebo poslouchám písničky, nebo tancuju, nebo něco prostě dělám, abych se nenudila. Kdybys mohla být neviditelná, co bys dělala? Chodila bych k určitým lidem a poslouchala je, co si o mě povídají a co si o mě myslejí. Myslíš si, že si o tobě lidé... Jo, co si... Pardon. Co si myslíš, že si o tobě lidé myslí? Tak mně je jedno, co si o mě lidé myslí a... Nebo potažmo, když se to dozvím, tak jako nejsem z toho nějak moc vždycky nadšená. Ale převážně jo. Jaká je tvá oblíbená příchuť zmrzliny? Určitě vanilková s karamelovou polevou. Baví tě natáčet na YouTube? No, kdyby mě to nebavilo, tak to asi nedělám, že jo? Nejlepší citát. To já nevím vůbec, já si teďka na žádný nespomenu. Já vůbec nevím, já si možná vzpomenu až třeba ke konci. Nosíš brýle? Jo, jenom po doma, když se mi chce, takže to na mě nikdo skoro nevidí. Ale mám je tady. Takže asi tak. Prostě stejně by mě jakože prostě nespošilo, když to takhle máte. To prostě je takový jako divný. Jsem prostě taková divná, mě se prostě, jakože líbí se mi, jsou pěkný, mají i pěknou barvu, ale já je nosím jenom po doma někdy. Umíš šetřit? No, jakž takž, jako. No a ještě se vrátím k tomu nejlepšímu citátu. Žádná minuta není proměrněná, když je strávená v sedle koně. Takže teď jsem si vzpomněla a myslím, že tohle byla dobrá otázka, nejlepší citát. A jsem ráda, že jsem si na tenhle citát vzpomněla. A teď mám pro vás tu výzvu, když budu mít 30 odběratelů, tak s bráchou chcem natočit challenge izolepovou. To je prostě taková ta challenge, jak máte, že do 1 minuty vás má jakože 1 minutu na to, aby vás odmotal pás izolepou a vy se z toho pak musíte dostat. Takže jako celá krutý, no.
Takže tohle je pro dnešní video všechno. Doufám, že mě položíte další otázky a že budete dávat víc odběrů, ať můžeme dělat challenge a určitě mi dávejte i návrhy na videa nebo prostě něco, co byste si přáli, abych já natočila, nebo aby jsme natočili s bráchou nebo s bráchama. A určitě se na vás budu těšit příště, takže zatím čauky.